Jedno z nejobtížnějších kouzel, se kterými jsme se v Harrym Potterovi setkali, je patronovo zaklínadlo neboli Expecto Patronum. Seslat ho dokázal jen zlomek kouzelníků a mezi nimi byl i Harry, kterému se to dokonce povedlo už ve 13 letech. Jak staré kouzlo ale je? Co se stane s černoknižníky, kteří se ho pokusí seslat? A jaké vzácné podoby může mít úplný patron? To všechno na vás čeká v dnešním videu, tak nezapomeňte na like a jdeme na to. Historie. Z řady zdrojů víme, že patronovo zaklínadlo bylo používáno už od prastarých časů, ale nevíme, který kouzelník ho ve starověku vynalezl. Už od nepaměti bylo ale kouzlo spojováno s dobrými čaroději, kteří bojovali za vznešené cíle. Tito mágové byli později také často voleni do vysokých pozic starostolce nebo ministerstva kouzel. Podle legend byla jedním z nejznámějších patronů malá myš, která patřila mladému kouzelníkovi Iliusovi. Ten čel po sněchu kvůli velikosti svého patrona, ale to trvalo jen do doby, kdy vesnici napadl černokněžník Ricidion se svými mozkomory. Ilius totiž dokázal se svou malou myší všechny mozkomory odehnat a díky tomu se stal mladý kouzelník hrdinou. Ricidion byl naštvaný a tak se také pokusil vyčarovat patrona, ale zapomněl, že to dokážou jen kouzelníci s čistým srdcem. Z jeho hůlky tak vylétla spousta červů, kteří pohltili celé jeho tělo. Poprvé se tak kouzelnický svět dozvěděl, co se stane, když se pokusí patronovo zaklínadlo seslat někdo nečestný. S mozkomory a patronem se pak setkáváme i v Harrym Potterovi a vězni z Azkabanu. Harry se začal kvůli jejich přítomnosti u bradavic učit u Remuse Lupina patronovo zaklínadlo, které se mu poprvé povedlo seslat při fanfrpálovém turnaji, kde se ho Draco se svými kumpány pokoušel vyděsit. Znovu seslal úplného patrona ve formě Jelena 12. ten týž rok, když cestoval časem a snažil se zachránit sebe a Siriuse před polibkem mozkomorů. V roce 1995 zkusil Harry použít kouzlo na mozkomora v bludišti na turnaj tří kouzelníků, ale zjistil, že se jedná jen o bubáka. Opravdu kouzlo už musel seslat o pár měsíců později, když jeho a bratránka Dudleyho napadli dva mozkomoři v Kvikálkově. Kouzlo pak Harry učil Brumbálovu armádu a několik členů ho dokázalo úspěšně vyčarovat. Při hledání vitálů Lorda Voldemorta se bez něj pak s Ronem a Hermionou neobešel a patron, který vyslal Severus Snape, pomohl Harrymu najít meč Godrika Nebelvíra. Setkali jsme se ale také s posíláním zpráv přes patrona, což bylo vynálezem Albuse Brumbála a tento způsob komunikace využili například Kingsley Pastorek nebo Arthur Weasley. Ministerstvo panu. Minister kouzel je mrtvý. Vlastnosti. Patronovo zaklínadlo stělesňuje skrytou část kouzelníka. Když se čaroděj setká s nelidským zlem, tak v sobě musí najít něco šťastného a využít veškerou svou vnitřní sílu na boj se zlem. Patron totiž odpočívá a probudí se jen ve chvíli, kdy je potřeba. Každý kouzelník má jiného patrona, který symbolizuje nejen jeho vlastnosti. Přesnou podobu není možné zjistit, dokud kouzelník svého patrona poprvé nesešle a není neobvyklé, že i jednovaječná dvojčata mají úplně rozdílná zvířata. Mezi nejčastější patrony pak patří zvířata, která žijí v zemi kouzelníka a v mnoha případech se jedná o psa, kočku nebo koně, protože tato zvířata jsou spojována s lidmi už léta. Nikdo si nemůže podobu patrona ale vybrat a kolikrát patron stělesňuje povahovou stránku, kterou by kouzelník raději nechtěl ukazovat. Pokud je ale patronova podoba shodná s přáním kouzelníka, který ho sesal, tak by se měli mít ostatní na pozoru a prokazovat tomuto čaroději respekt. Tedy alespoň to radí J.K. Rowlingová. Seslání. Patronovo zaklínadlo je obtížné a nedokáže ho seslat ani řada zkušených kouzelníků. K vyčarování patrona je potřeba myslet na nějakou šťastnou vzpomínku a čím byla vzpomínka šťastnější, tím lépe kouzlo fungovalo. Kouzelník mohl také myslet na nějaké události, které se nestaly, ale byl by při nich opravdu šťastný. Následně začal kouzelník kroužit špičkou hůlky, což posilovalo sílu kouzla a řekl zaříkávadlo Expecto Patronum. Při úspěchu pak z hůlky kouzelníka vyšlehla bílá mlha nebo patron. To se ale většině kouzelníků nepodařilo a příkladem byl Hagrid, který nedokázal vyčarovat ani neúplného patrona. Skupince čarodějů se seslání podařilo až po šoku nebo poté, co si prošli nějakou náročnou životní situací. Někteří kouzelníci zase nechtěli záměrně ukazovat úplnou formu svého patrona, protože se báli, že by o nich něco odhalila. Severus Snape tak například skrýval svou lásku k Lily Evansové a Remus Lupin se bál, že by ostatním jeho patron napověděl, že je vlkodlak. Obtížnost. Patronovo zaklínadlo je součástí pokročilé magie a je dokonce i těžší než kouzla, která jsou součástí zkoušek ovce. Většina zkušených kouzelníků tak nebyla schopná toto kouzlo vyčarovat. Harry Potter byl jedním z nejmladších, kterým se to v historii podařilo. Svoje znalosti pak předával dál v Brumbálově armádě, kde udělal dojem sesláním úplného patrona. To se během několika setkání podařilo jen pár dalším členům.
Podle Harryho byl úspěch sesílání ovlivněn také tím, že všichni byli v bezpečí Bradavického hradu a jediné, čeho se mohli bát, byla Dolores Umbridgeová. V reálném světě, kde kouzelník sesílá zaklínadlo před Moskomorem, je vyčarování ale mnohem těžší. To si také vyzkoušeli Harry, Ron a Hermiona, kteří chtěli odehnat Moskomory poté, co viděli smrt Freda Weasleyho. Smutek ze smrti kamaráda a bratra a přítomnost Vitálu způsobila, že se jim kouzlo nepovedlo seslat. Sebejistota pravděpodobně také hrála nějakou roli, protože Harry dokázal podle svých slov seslat patrona na ochranu sebe a Siriuse díky tomu, že už viděl, jak patrona seslal. Expecto patronum! Kdo není hoden? Mezi kouzelníky koluje částečná pravda, že kouzlo dokáží seslat jen ti s čistým srdcem. To však úplně neplatí, protože jsme viděli seslat úplného patrona řadu kouzelníků, o kterých se rozhodně nedá říct, že jsou čestní. Většina černokněžníků ale kouzlo seslat nedokáže a také se o to většinou ani nesnaží, protože nepotřebuje Moskomory ovládat. Jak už jsme si zmínili u historie, tak jakýkoliv pokus o seslání kouzelníkem, který není hoden, způsobí, že z hůlky vylétnou červy, kteří kouzelníka pohodí. Patronovo zaklínadlo nedokázal seslat například Lord Voldemort se svými smrtijedy. Ti ale ani nepotřebovali patrona na ovládání Moskomorů, protože Voldemort se s nimi dohodl i bez tohoto zaklínadla. Ani Draco Malfoy tak nedokázal seslat patrona, ale jediným smrtijedem, který to dokázal, byl Severus Snape. Mezi kouzelníky, u kterých se řada diví, že jsou schopni seslat patrona, je například Dolores Umbridgeová. Podoby. Při úspěšném sesání kouzla vždy kouzelníkovi z hůlky nevylétne zvíře. Jednou formou patrona je ta neúplná, při které kouzelníkovi z hůlky vylétne jen bílý oblak, který nemá žádný specifický tvar. Tato forma ale nedokáže Moskomora odehnat, kouzelník ho s ní maximálně udrží od sebe. I když se jedná o slabší variantu kouzla, tak vypovídá o síle kouzelníka, který ji vyčaroval. My se ale přesuneme k podobě, která je nám známější. Úplného patrona dokáže vyčarovat jen zlomek kouzelníku. Jeho podoba se může změnit například při zamilování, což je i nejčastější důvod. Takto se změnil patron například Tonksové nebo Severusi Snapeovi. James Potter a Lily Evansová měli jako patrony Jelena a Laň, ale nevíme, jestli se jedná o náhodu nebo se patron jednoho z nich změnil při zamilování. Občas se také stane, že patron některého z kouzelníků se shoduje s jeho formou zvěromága, jako tomu bylo například u Minervy McGonagallové nebo Jamesa Pottera. To bylo fakt ohromný. Většina patronů měla podoby obvyklých zvířat. Patronem mohla ale být také magické zvíře, jako například Fénix Albuse Brumbála. Podoba magického zvířete ale byla neobvyklá. Mimořádně vzácnou podobou pak bylo nějaké vyhynulé zvíře, což byl příklad Hedley Fleetwoodové, která měla jako patrona mamuta srstnatého. Andros Nepřemožitelný pak byl jediným kouzelníkem, jehož patron byl velký jako obr. Jestli se ale doopravdy jednalo o obra, nevíme. Než budeme pokračovat, tak můžete do komentáře napsat, jakou si myslíte, že by měl podobu váš patron. A pokud se vám video zatím líbí, nezapomeňte i na odběr se zvonečkem. Použití. Jako první nás všechny u patronova zaklínadla napadne odhánění Moskomorů. Kouzlo ale dokáže sloužit i jako ochrana před smrti plášti, jejíž útok přežil jediný kouzelník. Další použití vymyslel Albus Brumbál, který pomocí patronů posílal zprávy. To také naučil ostatní členy Fénixova řádu a například Minerva McGonagallová dokázala vyčarovat tři tyto patrony najednou. Severus Snape zase použil patrona, aby Harryho dovedl k jezírku s mečem Godrika Nebelvíra. Nevíme, jestli dával patronovi příkazy nebo jestli patrona vyčaroval a pak jen pozoroval, co dělá. Pokud se ale kouzelník na svého patrona nesoustředil, tak začal jen chodit kolem a choval se, jako by se chovalo zvíře, které znázorňuje. Expecto patronum pochází z latiny a znamená očekávám ochránce. Slovo patronus ale také v archaické latině znamená otec, což může naznačovat, proč má Harry stejného patrona, jako měl jeho táta James.